Ahoj, Prodej na Inline Centrum Budějovická. Dneska se podíváme na nové modely pro sezonu 2021 od K2. Jsou to nejvyšší bruslez kategorie X-Training a jedná se o rychlejší modely se 100 mm kolečky a je to model VO2S 100 BOA a VO2S 100 Pro. Takže nejvyšší řada z kategorie X-Training, což už je taková kolekce zaměřená klidně i na intenzivní pravidelné ježdění, tréninkové ježdění, takže už je to brusle, která snese pravidelnou intenzivní zátěž. Zároveň si to ale samozřejmě může dopřát úplně kdokoliv, kdo jezdí občas jednou za čas rekreačně a chce si prostě dopřát extra pohodlnou a kvalitní brusli, takže v tomto ohledu taková univerzální pohodlná fitness brusle. Co se týče toho zaměření, tím, že tady máme 100 mm kolečka 4, tak ta brusle už patří mezi rychlejší, to znamená, nedoporučil bych ji úplným začátečníkům, pokud někdo má strach z toho, když se ty brusle trochu rozjedou a neví si potom s těma bruslema rady a rozklepou se mu z toho kolena, tak takový brusle určitě nebrát. Na druhou stranu ty stovky za s tím, jak jsou postavený, tak ačkoliv je to sportovnější, rychlejší brusle určená spíš pro zkušenější bruslaře, protože jakmile ty kolečka silou dokážete rozjet, tak oni vás odměnějí už velice slušnou rychlostí. Tak si myslím, že je relativně přístupná i běžnému rekreačnímu bruslaři, který jezdí spíš rovný delší trasy a chce si dopřát větší kola. Pokud v zásadě umí zastavit a umí nějaký základy, tak si klidně tyhle brusle může dopřát, protože ty stovky zase na druhou stranu, pokud pojedete v klidu a nebudete do těch brusí nějak šlapat, tak sami o sobě pojedou relativně pořád úplně normální rychlostí. Takže vždycky ta rychlost je dána tím, jak vydáte tu energii do té jízdy a tady ty stovky tím, jak jsou koncipované. Ty kolečka jsou hodně měkký, ta bota je hodně měkká, za chviličku se k tomu dostaneme, tak jsou relativně přístupní, řekl bych i mírně středně pokročilým ambiciozním bruslařům, který se bruslení nebojí. Nicméně primárně učený spíš zkušenějším bruslařům, který už chtějí od bruslí rychlejší jízdu a preferou spíš delší nože, delší zkus, delší tratě. Zrovna ten 100 mm nůž, tím jak máme ty kolečka větší vedle sebe 4, tak nepatří mezi obratnější. Třeba oproti 90kám je ta brusla už relativně citelně hůře ovladatelná, takže rozhodně to není na nějaký kličkování, vyhybání se citlivý mezi lidma tam. Je to opravdu spíš na rovnej delší sklus, tam ta brusla je výborná, ona má dobrou předozadní stabilitu, díky tomu delšímu noži se zase odrážíte z větší plochy, ale přece jenom ten nůž už je méně obratný, i proto bych ho úplně nedoporučoval nějakým začátečníkům nebo bruslařům, který s inlinema nemají příliš zkušenosti a mají s inline bruslení velký respekt. Co se týče teda těch koleček, teď se podíváme na ty technické detaily. Máme tady měkčí kolečka, na to, že tady máme velká 100 mm kolečka, tak K2 používá spíš měkčí směs 83A. Je to kvůli tomu, aby ty kolečka dobře tlumily kamínka nerovnosti, aby dobře přilnuly. Většina ostatních bruslí s takhle velkými kolečky používá spíš tvrdší kolečka, které jsou pak rychlejší, odolnější, ale zase méně komfortní. Je vidět, že těmi měkčími kolečky 83A K2 měří hlavně na maximální komfort, spíše než na maximální rychlost a maximální výkon. Máme tady potom výborná ložiska ILQ9, ty patří k tomu nejlepšímu, co se v sériových fitness bruslích dá koupit. Vyrábějí se potom ještě kvalitnější ložiska, závodní, keramický, Swiss a podobně, ale ty už nedostanete běžně do fitness bruslí, už si je potom koupí samostatně nějaký hodně náročný bruslař, ale v rámci sériový brusle ložiska ILQ9 rychlý, perfektní, jsou velmi dobrý. Takže ložiska výborná. A máme tady S-Frame, je to patent K2 od roku 2019, kdy K2 používá takovýhle jednostranný uchycení koleček, kdy ten podvozek takhle jenom z jedné strany, je to masivní kus frézovaný slitiny hliníku a ty kolečka potom takhle krásně vynikne jejich design. Což je asi za mě taky hlavní důvod, proč to K2 používá, je to originální design a vypadá to super. Zároveň K2 uvádí, že ten S-Frame má o něco lepší tlumení vibrací a nerovností a o něco nižší váhu. Myslím si, že to v praxi není příliš znát, z mý zkušenosti tam nic citelného není, možná to malinko bude, ale nic, co byste při první jízdě okamžitě pocítili. Takže myslím si, že ten hlavní princip je, aby vynikl ten design. Pro sezónu 2021 je potom ještě evoluce tady v tom spoji, kde je to trošičku vylepšený, takže pro sezónu 2021 S-Frame trošičku ještě zase vylepšený. Co se týče botičky, tak to je u těch K2 VO2 úplná špička. Je to za mě nejpohodlnější fitness brusle na trhu. Je extrémně pohodlná, nádherně se přizpůsobí tvaru nohy. Je taková jak ponožtička, takže opravdu skvěle obepne nohu. Zároveň je skvěle odvětraná. Ona používá skvěle VO2 Vortech. To znamená, to je tady ta část, kde ze spodu máme takový nasávací ventilační otvory. A ta brusle v rámci možností výborně větrá. Zároveň ten skelet má níže posazený kloub a tady v té spodní části
je hodně pevný, takže umožní už i trochu silnější odraz a má hodně měkký flex. Ta brusle hodně pustí do kolen, takže krom běžný rekreační jízdy umožní už i sportovnější jízdu před klonu pro bruslaře, který už se dávají i ruce za záda, ramena hodně dopředu nebo jdou i do sprintu, tak tady ta brusle vám to umožní. Na druhou stranu pořád i ta bota, je to klasická softboots, čili textilní bota vložená do skeletu, čili pořád je tam kladený důraz hlavně na maximální pohodlí, spíše než na maximální výkon. Ty sportovnější brusle potom bývají třeba celokarbonový nebo bývají z nějakého kompozitu, bývají prostě pevnější ty boty, bývá to tuší ta bota, na druhou stranu zase je tam potom citlivější přenos energie do jízdy, je to ovladatelnější. Tady je kladený důraz hlavně na maximální pohodlí a kdo hledá rychlejší brusle na delší trasy s maximálním pohodlím, tak tohle je absolutní špička ve své kategorii. Ta nejvyšší řada VO2 Vortech už má i polstrování starou pamětí, takže ta botička se krásně dokáže přizpůsobit tvaru nohy, takže i v tomto je fajn, ale obecně největší výhoda TK2 je už takový to pohodlí po prvním nazutí, v tom opravdu bývají výborní, opravdu jsou pohodlní a to, že opravdu ta bota jak ponožka je štíhlá na té noze opticky a dokáže se krásně přizpůsobit tvaru nohy. Takže i pokud máte širší nohu, tak ta botička se dokáže krásně vytvarovat a roztáhnout. Takže pohodlí tady maximální. Co se týče zavazování, K2 teda tady ty dva modely rozděluje a liší se to pouze tím zavazováním. Jeden model používá tradiční speedlace, což je taková rychlotkanička. Funguje to tak, že tady máte takovýhle držáček. Chytnete, zatáhnete a vidíte, jak to jde krásně tím, jak je ta bota měkoučká. Ta kanička je z kvalitního hladkého materiálu, tak se to velice rychlo a snadno pevně utáhne. Když to chcete povolit, nadzvednete tady pojistku, vytáhnete a je to rozvázaný. Takže velice rychlý a pohodlný zavazování. Tady máme ještě pohodlnější zavazování BOA. Až tady ty nejvyšší řady používají ocelový lanko, což je to úplně nejspolehlivější. A funguje to tak, že pokud chcete brusly rozvázat, je to úplně jednoduchý. Chytnete jazyk, chytnete kolečko, vytáhnete směrem ven, jdete z brusle ven. Pokud chcete brusly utáhnout, zmačknete, utahujete ve směru hodinových ručiček. V rámci pohodlných rychlozavazovacích systémů je ta BOA od K2 to nejlepší, co na trhu je, takže pokud chcete rychlozavazovací systém, tak tohle je to nejkvalitnější, co si můžete koupit a zvlášť tady ty s tím ocelovým lankem jsou úplně nejspolehlivější. Co se týče potom dalšího zavazování, tak to už je klasika. Nahoře klasická přeskla, tady klasický power strap, čili to je standardní. Ještě bych vyzdvihl to šití té botičky, kde je vidět, že K2 to má propracovaný, kde i tady ten materiál je vyměkčený, zase, aby to tu nohu pustilo dopředu a abyste se už mohli položit do toho sportovnějšího postoje. Takže i to šití té boty je samozřejmě na výborný úrovni. Co se týče potom stélek, i ty K2 používá v rámci sériových bruslí velmi pěkný u těch vyšších modelů. Máme tady dvouvrstvou vložku, kde ta vrchní vrstva je z takový měkoučký pěny, takže opravdu stojíte na takovém měkoučkém polštářku a v tomhle případě i ta vložka odvětraná, aby podporovala to odvětrání Vortex ze spodu. Takže výborní brusle, který míří už na rychlejší, sportovnější jízdu. Na druhou stranu pořád ještě upřednostňuju maximální pohodlí před nějakým technickým bruslením a lámání rychlostních rekordů a maximálním výkonem. Je to prostě pro všechny bruslaře, kteří si chtějí svižněji projet, jezdí i delší trasy, ta brusla už dokáže být rychlá, dokáže polikat kilometry, ale na druhou stranu je ještě hodně jak botička měkká, tak kolečka měkký, takže dává ta brusla přednost hlavně pohodlí, než tomu, aby si to koupil někdo, kdo hodně hrotí techniku, hodně hrotí potom ten výkon a to bruslení tak nějak jako bere hodně vážně, spíše to opravdu o pohodlným svižným projetí. A jak jsme zmiňovali na začátku, v zásadě ta brusla je dostupná téměř každému. Jediný, komu bychom to nedoporučovali, jsou úplní začátečníci a nebo bruslaři, kteří hodně hledají citlivou ovladatelnost u těch bruslí. Ten už je přece jenom delší, takže ta brusle není úplně nejovladatelnější, je spíš na ty delší trasy. Ale díky tomu pohodlí a díky té kvalitní konstrukci, ona K2 umí to konstrukčně udělat tak, že i na těch větších kolech stojíte těsně nad těma kolama a prostě v té brusle se cítíte velmi stabilně, ačkoliv jste na větších kolech. A i ta bota je hodně pohodlná, takže řekl bych, že ač je primárně předurčená spíš zkušenějším bruslařům, který už mají něco od bruslínu a chtějí se svižně projet, tak pokud bude nějaký ambiciózní, méně zkušený bruslař, který se bruslení nebojí a chce se zdokonalovat a chce se propracovat k těm bruslím na delší trasy a k větším kolečkům, tak tady ten model je takovej ještě pořád snadno přístupný. Zase přece jenom tím, že ta ovladatelnost je tam horší, tak ještě taková univerzálnější potom bývá varianta z kolečky 4x90, která sice je pomalejší samozřejmě,
Ale zase ten už je potom takový univerzálnější, co se týče té ovladatelnosti, lépe se ovládá, přece jenom ty stovky už jsou tak víc vyhraněný, řekl bych, na ty delší trasy a na to sportovnější fitness bruslení. Takže tak.